che non ti ha stato le gribane. Vystřelují klamné cíle pro případ protiletadové obrany letiště. Máte možnost vidět imitace výbuchů po odpalu neřízených. A další to opět na střílečku. Připravení tohoto útoku, úderu na pozemní cíl je důležitá i vzájemná souhra mezi letouny, tak aby stále jeden z nich věděl, kde je ten druhý a i si mezi sebou navzájem zajišťovali bezpečnost, aby se mezi sebou nesrazili. Je to takzvané o předávání jednotlivých rolí, který letoun je útočící, který poskytuje kolky, takzvaně rolí shooter a cover. Samozřejmě nelze srovnávat letoun L159 s typem Gripen, to asi jako byste chtěli porovnávat mezi sebou koně a tygra. Každý má jiné poslání. Provádějí poslední průlet takzvaného Show of Force, který slouží k zastrašení útočníků na zemi nebo také k odlákání v pozornosti, protože z druhé strany už nám začínají útočit vrtulníky Mi-24. Neznamená to, že byste dál neviděli vojenské letouny v akci ANO 159 v nízkém průletu. Je to nízké letání. Je tam i prezentace 212. taktické letky, kde můžete slednout mimo jiné i videa tady z tohoto nízkého letání. Ovšem naživo, to je životní zkušenost. Tak piloti, pan major Dubravčík a pan nadporučík Hurač,